Dva týdny uplynuly jako voda a na staveništi práce zase výrazně pokročily. Poslední lednový den. Tu probíhala instalace předposledního věžového jeřábu. Montujeme v pořadí čtvrtý věžový jeřáb s označením 1. Tento jeřáb má výšku kolem 50 metrů, únosnost bude mít kolem 16 tun. Tento jeřáb nám bude sloužit pro výstavbu monolitických konstrukcí, montáž prefakonstrukcí a částečně i ocelové střechy. O zvedání a usazování jednotlivých segmentů se stará autojeřáb. Za mnou stojí autojeřáb, který má označení 200. Je to vlastně dosah toho jeřábu a je to jeden z menších autojeřábů, který tady používáme. Poslední věžový jeřáb by se měl v rohu u vysoké školy postavit už 8. února. Ale my teď zamíříme do přesně opačného rohu. Směrem k pivovaru a manažerské akademii. Tady jsou už práce jednoznačně nejdál. Každý den tu vyroste hned několik sloupů. Za mnou se nachází vlastně konstrukce prvního podzemního podlaží. Provádíme oborové stěny železobetonové a sloupy toho podzemního podlaží. Sloupy jsme schopni už si částečně prefabrikovat tím, že montujeme výstuž dopředu, pak akorát osadíme tu výstuž na vytrnovací výstuž ze základové desky a obedníme a provádíme betonáž. Dělníci tu koordinovaně připravují bednění pro obvodové stěny. Za mnou vidíte první šachtu, která vlastně bude prostupovat celým objektem až do 7. nadzemního podlaží. Toto bednění, které tam používáme, tak je vlastně zkružené. Nejsou to jednotlivé dílce, které jsou spojované, ale jsou to segmenty zkružené, které spojujeme zhruba po 2-2,5 metrech. Tím dostává vlastně ta stěna ten kruhový ráz. Dále používáme teďka nové bednění hned ze začátku, aby byly ty sloupy a stěny co nejhladší a nejpěknější. Když zůstaneme u parku, ale posuneme se k zimáčku, budeme svědky přípravy podkladních vrstev. Tady třeba vidíme proces svažování izolace. Tato část se skládá vlastně ze tří dílů. Dáváme ochranou geotextilii na podkladní beton, na to přijde potom 2 mm PF folie, která se svažuje, tak aby byla celistva v celé ploše. A tuto folii opět překrýváme krycí vrstvou geotextilu. Na ní potom přijde 5 cm betonová vrstva, aby nedošlo k protržení té hydroizolace. Jakmile bude vše připraveno, může začít vázání výstuže, které vidíme v této části. Teď se nacházíme v nejnižším místě vlastně stavby. Za mnou bude strop na chlazení ledové plochy, kde v současné době jsou provedeny hydroizolace pod základovou deskou, krycí betonová vrstva této izolace a provádí se zde montáž výstuže základové desky. Máme hotovou vlastně spodní část, teďka už začínáme klást horní část té výstuže a betonáž by měla proběhnout začátkem příštího týdne.
Zatímco na straně u parku už se betonují podlahy, sloupy i stěny, na straně u vysoké školy jsou stále v akci bagry. Betonářské práce se sem však nezadržitelně blíží. Další informace ze stavby vám přineseme za 14 dnů. Pokud nechcete o žádný díl přijít, můžete se přihlásit k odběru našeho kanálu. Všechna videa ze stavby jsou navíc přidávána do jednoho playlistu.